čaj? Na loď se dostal asi v Amsterdamu, ano? Jo, jo, schovat se v nákladový prostor. Moment, kapitáne. Je tam černý pasažér. Máte oheň? Zapálí toho! Kauli! George Kauli! CI-5! Přivezte ho! Řekněte, že ho chceme redit! A rychle ho přivezte! Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Mrtvý svědek. Moc hezké místo. Byl to jeden z našich nejlepších lidí, Sire. Zvláštní konec. Po celý svůj život vyhledával anonymitu. Vždy o ní stál. A nic není tak anonymní jako tohle. Až odejdu já, nebude chybět nekrolog v Timesech a pompézní pohřeb v nějakém módním kostele. A on přitom udělal pro naši zemi víc, než tuším. Jste skromný, Sire Petře. To právě nejsem, Kauli. Mám neskrotnou touhu být uznáván na veřejnosti. Velmi by mě potěšilo, kdybych si mohl přečíst svůj vlastní nekrolog. S tím, že dokonce ani tisk nebude psát o zemřelém špatně? Přesně tak. A co vy, Kauli? Jak to chcete vy? Mramorový pomník nebo neoznačený hrob? Zatím jsem o tom ještě příliš nepřemýšlel, Sire Petře. Na vašem místě bych nejspíš nedělal nic jiného. CI-5 nemá klid. Ani tady. Omluvte mě, prosím, Sire. Jistě. Budu tam za půl hodiny. Kauli už jede. Kauli! Kauli už jede! Tak vylezte odtamtud! Co ten cirkus znamená? Slyšíte mě? Meredite! Tak se vzdejte! Utajili to před novináři. Dobře, tamhle je? Ano. Má plyn. Kdo to vlastně je, ten Meredith? Přítel z hongkongské misi, jeden z nejlepších mužů, co jsem měl. Myslel jsem ale, že už nežije. Nechte to na mě. Kauli. Jsem rád, že jsi živ, Kolíne. Zpráva říkala, že tě chytli a že jsi mrtvý. Byla to skoro pravda. Pojď. Půjdeme pryč. V pořádku. O formality se postarám. To bude jen vyčerpáním. Je tu někde klid? U nás v kanceláři. Dneska se tady nic nestalo. Rozumíte? Moc nám toho neřek. Není něco silnějšího. Mají tady jen čistý líh. Je ti líp? Omlouvám se, Georgi, ale ještě před třemi dny jsem byl u rudých kmérů. Byl to opravdu dramatický příjezd. Čemu byl ten výstup? No, byl jsi tady za půl hodiny. Máme tady telefony.
Jo, ale já jsem černý pasažér, bez jména, bez papíru, bez totožnosti. Můj příběh by úředníci nikdy nepochopili. A jaký příběh, Colline? Začni třeba, jak ses dostal z Kambodže. Pomohl mi Raduk. Raduk? Ten z KGB? Tam byl. Pak dělal pro Čínu. Ale to už taky ne. Teď by se chtěl dohodnout s tebou. A o čem pak? Chce novou totožnost a peníze. Rychle, nebo ho zabijou, to on ví. Co za to? Dá na jméno. Jméno zrádce. Špičkového dabla pro západní špionáže. S krycím jménem Sfinga. A kde je Raduk? V Londýně, doufám. Trhli jsme se, když nám byla KGB v patách. Jak do toho zapadáš ty, Colline? Jsem zprostředkovatel. Proto mě dostal z Kambodže. A proto za mnou Moskva poslala Igora Kodaje. Kodaje? No, to si tě tedy dost považují. Jsem v dobrých rukou. Málem mě dostal v Amsterdamu. A tady si mě najde taky. Stačí mu, když si jenom přečte lodní řád. Pojď, dostaneme tě pryč. Schovej ho! Posarám se o Meredith! Nech mě! No? Kdo půjde? Ty. Dobrý. Jo. A ty? Jo. Asi toho chlapa znám. Střílíš po něm a pak řekneš, že ho znáš. To je dobrý vtip. Ale ne, Kodaje. Toho řidiče. Jak mu je? Rána je jenom lehká. Je povrchní. Ale celkový stav... No, vypadá, jako by byl rok v koncentráku. Dva doktore. No, potřebuje klid. A proteinovou dietu. Dobře. Díky, doktore. Ještě něco.
Nějak se dostal k plné lahvi whisky. Teď by neměl pít. Zařídím to. Lékař říká, že máš mít klid. Nebyl jsem ve slušných šatech 2 roky. A ještě něco mi scházelo. Skoro jsem zapomněl chuť whisky. Ta ti v tomhle stavu neprospěje, Colline. Nevěřil jsem, že tohle uslyším. Ani, že se my 2 setkáme. Odpočinek. Pákoslavy. Odpočinek je věc, které jsem odvykl. Musím se to znovu naučit. Ale zatím... Co je s tebou, Colline? No tak, Georgi. Ne. Měl bys být 2 roky v rudým lágru. Přestal bys být puritán. Vím, že jsi prožil peklo. Jo, to jo. Pro ně jsou lidské bytosti pouhý pokusný materiál. Cihly, plastelina pro děti, cokoliv. Můžou je rozsekat, spálit, vycucat jako houbu, přetvarovat, všechno jedno. Důležitý je jen cíl. Jak tě chytili? Raduk. Raduk tě zavřel a pomohl ti zase ven? Jo, s 2letou přestávkou. A proč? Proč? Znáš Raduka, pro něj to je hra, ideologie je mu cizí. On je složitý. A co na to jeho chlebodárci? Rusové a Číňani si to nechali líbit, protože měl dobré výsledky. A proč právě ty? Po 2 letech o mě Raduk věděl úplně všechno. I to, že ze všech jemu dostupných lidí mu nejspíš k tobě zjednám přístup já. Tak co mu mám říct, Georgi? Chceš s ním mluvit? Mám zájem. Zájem. Je to lepší než filmy. To nedej bože. Skvělé pero na klobouk. Nechci ani klobouk, ani honosné peří. Jasný postoj. Myslíš, že je to dobře? To určitě, Colline. Právě jasné postoje mi umožňují udržet si pozici. Dohodnu to na zítřek. Dobře. Jenže ne sám. To ne. Raduk ti nabízí jedno z největších tajemství v dějinách špionáže. Podívej, v jakém jsi teď stavu. Nedokážeš ani přejít ulici, nemluvě o tom, že na tebe jistě někde číhá Kodaj. Dostal jsem se přes půlku světa až sem. Georgi, Raduk nikomu nevěří, ani mě. Když se objevím se 2 pitomci, veme to jako podraz. Nebude mi věřit. Kdyby nebylo těch 2 pitomců, jak si je Rostomila nazval, ležel bys dávno na marách. Promiň, Georgi. Přehnal jsem to, ale musím tam sám. Dobře. Ale až se vrátíš, vezme si tě doktor do parády na celých 24 hodin. Souhlas? A nezkoušej mě sledovat, Georgi. Meredite, ví máma, že jdeš ven? Dík za záchranu života. Celý Meredith, taková maličkost. Úsměv ti přece musí stačit. Co bys chtěl, Doyle? No jo, nechat si sloužit. To daleko nedotáhne. Mám blahopřát? 2:1, že vám utekl. Znám jeho řidiče. Před 10 lety jsem ho sledoval. Je to Polák. Přišel během války. Jan Malensky. A co Grigory Bulakov? Znáte ho? Burakova zná i moje máma. Ovšem, Malensky. To jméno nám přece řekl sám Burakov. Když přeběhl, jo. Mezi mnoha jinými všechno lidi z KGB. Spodina, když jsme si Malenského oťukli. Aha. Nic. Doteď. Takže tě nezná? Ne. Ale toho by Kodaj použil, kdyby nemohl sám. Tak dobře, seženete ho. Ale nejdřív vám si něco říct, jednak nepodceňujte Kodaje, i když se mu dnes nepodařilo Meredita zabít, je prvotřídní agent. A pak nezapomeňte, oč se tu hraje. Ta operace je důležitá, životně důležitá. Dobrý.
No, s touhle muškou můžeš tak na jeleny, Kodej. Stál si pořád před Kaulin. Buď rád, že jsem ti neustřelil hlavu. Zbabral to Radu. Vzájemné obvinování je přepich, který si nemůžeme dovolit. Uvěřil té historce? Myslím, že jo. A co je pro agenta nejdůležitější? Když má příběh, drží se ho. Zpátky nepůjdu, je to moc riskantní. Musíte. Všichni musíme, dokud nesplníme úkol. A Kauli nezemře. Pěknýho Malensky, že jo? Nechat se honit autem. Já to taky nemůžu. No, neřeknu ani slovo. Stichni, hudláři. Nebudu mluvit. Raduch posílá pozdrav. Vážně? Věř jen tobě, George, chce mluvit jen s tebou. To má být lichotka? Tady, ale pozor. Jde o to, jestli chceš. To bude záležet jenom na tom, co Raduch navrhne. U Manly bývala letecká základna. Ano, známý. Reduk se tam s tebou zítra v poledne sejde sám. Dostane nový pas, novou totožnost a peníze. A dá ti to jméno. To je Sfingy? Ano. Pak odjede a příběh skončí. Ale Kodaj si to asi představuje poněkud jinak. To je tvá starost, Georgie. Musíš uzavřít přístup k letišti, aby se Kodaj nedostal k útoku zblízka. Ale Raduch pojede na základnu a zpět. Kodaj může zaútočit kdekoli. Leda, že by si koupil ve free shopu řízené střely. Raduch tam přiletí? Má naštěstí k dispozici vrtulník. Na to, že je na útěku, má poměrně dostatek prostředků. Raduch věděl už dávno, že dřív nebo později přeběhne, takže se na to patrně připravil. Nemůže věčně tahat za oba konce provazu. Jo, ale Raduch to pořád zkouší. Mohu letiště v Manly uzavřít, ale bude to velká operace. Mnoho mužů, velký pohyb. Je to, jako bychom poslali Kodajovi pozvánku. Možná to ví. Raduch už není, co býval. Tak dobře. Má ještě jednu podmínku. Půjdeš tam sám. Když tam někdo přijde blíž než na 500 metrů, ztratí důvěru. Překvapuje mě, že si Raduch myslí, že mi v jeho situaci může klást nějaké podmínky. Je velmi zneklidněn. Spolehal na Sfingu, ale ten to odmítl. Kdy to bylo? Je to 4 dny. Ha, díky bohu za to. Pro tebe propustka z pekla, pro mě odhalení zrádce. Agenta, kterého teď Raduch zradí bez výčitek. A draze. Možná ano, ale přesto velmi levně. Co chce, Georgi? 24 hodin klidu, vzpomínáš? Ha, jak si přeješ, Georgi? Archiv, tady Kauli. Pošlete mi všechno, co máte o Janu Malenském. Jehliné. Pan Kauli říkal, že... Tam, kde jsem byl, používají jehly k pokusu. Ale injekce je přece účinnější. Říkám jehliné. Tak dobře. Vezmete si tohle a já se na vás přijdu za 5 hodin podívat. Hezké sny.
Neřeknu nic. Ještě jsem se tě na nic neptal. Nic ze mě nedostanete. Z tebe? My ti naopak něco dáme. Že ano, body. Odkud to je? Je po matce, nezdá se ti? To jo. Určitě. Tvoje sestra Soňa a její muž a děti v parku ve Varšavě. Minulé léto. A strýček Petr v Národním kroji. Skutku hezké. Kde jste to vzal a proč mi to ukazujete? Víme o tobě už celá léta, Jane. A tak jsme si řekli, že trochu poznáme také tvoje zázemí. Nebylo to ani těžké, že, body? Ne. Tak víme o tvém bratranci, který je v Mincovně, o tvé sestře, o matce vdově a o všech ostatních pro případ, že bys nám mohl jednoho dne pomoci. A ten den nadešel. Když vám pomůžu, Kodaj nechá zlikvidovat mou rodinu. Malenský, když nám pomůžeš, bude zlikvidován, jak si to sám nazval, Kodaj. Takové riziko já si dovolit nemůžu, pane Kauli. V tom případě nemám na vybranou. Nechám tvoji rodinu v Polsku označit za západní agenty. Tomu nikdo neuvěří. Moji lidé se postarají o to, aby důkazy byly nezvratné. To je svinstvo! Jste jako Kodaj. Využíváte lidi, nevinné lidi, kohokoliv jen, abyste dosáhli svého. Ano, já se snažím dosáhnout svého. Ale nejsem jako Kodaj. O lidi, které využijí, se postarám. Pomoz mi a já ochráním tvou rodinu. Když odmítneš, udělám to, co by udělal Kodaj. Což Kodaj patrně udělá jako tak, až už tě nebude potřebovat. No, víš přece, kde Kodaj je, tak mluv. No tak, pověz, kde je. Braddock Street 141. Hlídejte ho pozorně, nikdo tam nesmí, a Kodaj je chci živého a s ním všechny z toho domu, rozumíte? Jako z učebnice, hlavně ty body. Yes. Dobrý den. Dobrý, Stevensy. Doma je zatím klid? Jako na hřbitově. A pan Benedikt? Pořád spí, pane. Dobře. Jděte se taky vyspat. Je řada na mě. Dobře, pane. Kauli. Myslím, že nadešel čas k rozmluvě, pane Kauli. Dnes na bezpečnou vzdálenost. To narážíte na náš poslední rozhovor? Mám po něm jizvu. Připomíná, jak málo váží vaše slovo. Asi jako vaše. Měl jste také zbraň, já byl jen rychlejší. Naštěstí nedost. Dobře, no ale vy teď jistě nevoláte kvůli vzpomínkám na minulost. Ne, chci s vámi mluvit o přítomnosti a budoucnosti. Kdy budete na Braddock Street? Velmi zajímavý návrh. Za 5 minut. Nechám ho mluvit, jak to půjde. Dobře. Nemyslím, že si máme co říct, Kodaj, ale přesto poslouchám. Chci Raduka. Ale já Raduka nemám. Můžete ho mít. Zítra v poledne na letišti v Manly. Vidíte, mé informace jsou přesné. Mohl bych třeba zabít Meredita, kdy budu chtít, ale ten mě nezajímá. Raduk jo. Vy a já jsme přece dvě strany téže mince, Kauli. Ale je to stará, opotřebovaná mince z války, která už skončila. Ale Raduk a vy tu válku zase rozpoutáte. Myslete na budoucnost? Je to zrádce, zaslouží si trest. Taky hledám svého zrádce, Kodaji. A když...
lidi dneska nemají stání. Jak to řekneš? A proč já? Ty to řekni. Dík. Dobrá zpráva. Dobrá zpráva je, že tady můj kolega v skutku Kodaje nezastřelil. A špatná, že vám utekl. Jo. Zase. Jo. A to jste moji nejlepší. Byli jste nejlepší. Nemáme co dodat. Snad jedno. Kodaje varovali. Jak? Přijeli jsme tam hned, jak nám dal Malenský adresu. Byl tam někdo venku? Kde pak? Byl by vidět. Jeli jsme přesně podle učebnice, pane. Malenský má ženu. Nebyla u zatčení. Nicméně ta paní Malenská podle všeho žije, body, a tady v Londýně. A mohla zavolat Kodajovi, že se její muž nevrátil domů. A Kodaj si zbytek domyslel. Jo. Telefon ale Malenská neznala. Zatímco Kodaj zřejmě ano. Meredita musíme přestěhovat pryč. Co takhle číslo 12? To půjde, ale jeden z vás s ní musí pořád být. Rozjelte se. Za schůvy. Splň rozkaz, body. A ujistěte se, že vás nikdo nesleduje. Už nechci žádné další chyby. Tady Kauli, CI5. Chci velitelství letectva. Je něco? Ne, čisto. Co je? Kodaj vás trápí? Kodaj trápí Kauliho. Kam jedeme? Do úkrytu. Když jsem utek z Plumpenu, myslel jsem, že jdu na svobodu. Za těchto okolností bych si nestěžoval. Co vy o tom víte? My o tom víme všechno, Meredith. A všichni. Jenže o tom pořád takhle nežvaníme, víš? Tak jdem. Jdeš první? Prohrál jsem los. No? Krása. Kde je bar? Lituji, nenaléváme. Já mám žízeň. Dojdi něco koupit, dám ti opušťák. Musím být s tebou. Venku číha zlej vlk, víš? Jo, já vím. Jo, Meredite. Až se Raduk a Kauli zítra dohodnou. Cože? No jo, a co? Dostanu vyrovnání za 2 roky. A k tomu odlučné. Utratíš to tady? A kde? A co ten tvůj zlej vlk? Až Raduk Kauli mu všechno řekne, přestanu ho zajímat. Za to teď ho zajímáš až moc. Snažím se, aby mě nespolknul. Jak se Kodaj dozvěděl o Malenském? Kdo je Malenský? Náš zdroj informací o Kodajových pohybech. Jeli jsme přímo tam, ale Kodaj už o tom věděl. Opravdu? Jo, a vzal rychle do Zaječích. Standardní technika, to dělají všichni. Všichni? Ovšem. Teďko spát. Kup mi s kockou, pak usnu. Usneš i bez ní.
menším rámu sem by to nešlo, Kodaji. Věci můžeš řešit i jinak. Čertu zjistili, že je tady. Někdo někde čekal, až mu zavolá. To nám Kauli spočítá. Zavedli jste Kodaje přímo k Mereditovi. Vyloučeno. Že ne? Tak jak se o tom tedy podle vás mohl Kodaj dozvědět? Mohl to být Meredith. Meredith! Měl v pokoji telefon. Jsou chvíle, Doyle, kdy prokazuješ značnou inteligenci. Jenomže teď si úplně mimo. Měl tady v pokoji přece telefon. A dva má Kodaj v domě. Musel to být Meredith. A proč by Meredith volal své vlastní katy? Třeba se prostě špatně vyznal v lidech. Jedno je jistý, pane, nás tam nikdo nesledoval. Kauli. Dobré odpoledne, pane Kauli. Tak co, budete teď rozumnější a dáte mi raduka? S vámi já jednat nebudu, Kodaji. Když mi ho nedáte, Kauli, vezmu si ho sám. Zkuste to, když chcete. Až se zítra v Menli setkáte s Radukem, budu tam. To bude výborná příležitost k výměně názoru. Dost možná, ale jen mezi námi. Raduk nestačí říct ani slovo. Dík, Majku. Lidi se mnou nemluví. Hrůza. Blbost. Jen Kauli nám v tomhle týdnu zatopil třikrát za sebou. A co, platíš ty? To si myslíš, že jsme včerejší? Nech toho už. Jdu čůrat. Pardon. Prosím? Jeden džus. Ahoj. Dobrý den. Dobrej. 60. Dík. Jak to můžeš pít? Pomáhá to trávení. Hm? Možná, ale co piješ? Za takový peníze. Co mám dělat, obydnost to ty? Je to tak. Nachuš toho. Ty přece víš, že nás nikdo nesledoval. Používali jsme radiotelefon a Kodaj stejně všechno věděl. Jak to říkal Meredith, udělej svý a zmiz. Když jsme ho tam odvezli, všechno jsme prohlídli, taky si nikoho neviděl. Jo. A sotva tě s ním nechám, vlítne tam Kodaj jak pohodeň. Musel mu volat Meredith. Ale oni ho zabili. Ty Kauliho hry. Neříká nám všechno. Proč nám pro Boha konečně jednou neřekne všechno? Meredith myslel, že je nenahraditelný. A nebyl. Ale proč by dělal pro ně? Po dvou letech k Merským lágru bych to udělal taky. Jo, než bys přijel. Ale co by ti bránilo změnit strany dvakrát? S Kaulim se dobře znali. Už z Hongkongu, přátelé z Dálného východu. Když Meredith zradil, mohli ho použít k oklamání Kauliho. Nemá to smysl, ale když jsem viděl ty dva telefony, tak... Doyle, kup něco k pití a přestaň s tím hádáním z ruky, jo? Jsi na řadě. Ale to přece nebylo k pití, že jo? Sám jsi to říkal. Běž si s kockou. Určitě za to přijdeš do nebe.
Radši zůstanu tady. Ležák, pro mě, lásko. Pro něj, Jus, ten hoch. Myslí jen na svoje zdraví, víte? Co si dáte vy? Na mě je brzo. Kolik to bude? Jeden džus a ležák. 1,35, prosím. Jo. Fakt nechcete? Vážně. No, škoda. Čí to je? Co? Tohle. Vždyť to piješ, ne? Dík, to jsi mě potěšil. Samá dužina. Moc drahá. Tak. Šlo to. Pojď, padáme. Co? Do Menly je to kus cesty. A co můj ležák? Měl si sebou hodit. Jsou tu všichni? No. Dobře. Tak, poledne má helikoptéra přistát tady. Raduk vystoupí a půjde do hangáru, kde budu čekat. Za pár minut opět vyjde, vrátí se zpět k helikoptéře a odletí. Takže mezi přistání na 10 minut. A během této doby se ho Kodaj pokusí zabít. A od vás chci, abyste uzavřeli celou tuhle oblast tak, aby neproklouzla ani myš. Hned se převlečeme za kočky, pane. Dobře. Hlídejte i přímé přístupy k letišti. Silnice, cesty, ať všude někdo je. Kodaj přijde, vím to. Zůstanete tady s Radukem sám, pane, a to se mi nelíbí. Ani mně se to nelíbí, ale o mých rozkazech se jak víš nediskutuje. Takže teď můžete jít. O této chvíle musí být v okruhu 500 metrů čisto. Je úplně jedno, co se bude dít, nebo kdo přijde. A pozor, až do odvolání tady vyhlašuju přísný zákaz používání jakýchkoliv zbraní. Když ho někdo poruší, stráví zbytek života na Hebridách ve společnosti ruských rybářů. Nerad se vnucuju. Přistání během 10 minut. Začněte sledovat prostor. Přepínám. No, těším se, až se Kodaj objeví. Svrbí mě ruka. On není úplně zlej. Dobře, neumí zacházet s pistolí, ale... Jo, má rád zvířátka a děti, co? Možná nepřijde. Ale přijde. Cítím to v kostech. Raduk je přesný. Kde je Kodaj? Kontroluje situaci, řekl bych. Předvádí se moc dlouho.
Víte, že tohle to je soukromý pozemek. Máme propustku. Jo. A jste si tím jistý? Jo, úplně. A od koho? Ministerstvo obrany. Vstup povolen. Tak jo. Když máte povolení, nemám námitek. Dík. Doufám, že máte povolení na ty zbraně. Kauli! Kauli! Říkal jsem vám, že to bude jenom mezi námi, Kauli. Co je v tom kufříku? To, co Raduk chtěl. Nový britský pas a 200 000 liber v použitých bankovkách. To, co slíbím, to splním. Až to budu s Radukem oslavovat, tak si připijeme na vaši poctivost, vážený pane Kauli. Tak hoďte mi to. Tak už sakra je! Ty jsi vystřelil body. No tak, pomůžete mi s tý vesty? Střílel jsi body? Nepopírám to. Doyle! Taky, pane. No, já to věděl. Nikdy neděláte, co nařídím. Mohl vás zabít. Hloupost. Mohl mířit na hlavu. Na 20 jardů v takové tmě pistolí? Doyle, nech to auto a jedem hned. Tam jedeme. To se teprve ukáže. Doyle, ty řídíš. Ano, pane. A všechny stáhnout. Proč nejde někdo s námi? Protože si nepřeju žádný procesy, Doyle. Tak už jeď. Víc to nejde. Ještě to zkuste. Zvláštní známosti. Zapni zesilovač. Tady John Brown. Ozvěte se, královno. Tady John Brown. Tady John Brown. Slyším, Johne Browne, jak to vypadá? Přepínám. Helikoptera letí směr 315, odhadovaná rychlost 90 uzlů, přesná poloha nyní 5050 severně, 0201 západně, přepínám. Děkuji, Johne Browne, informujte nás, přepínám. Body, teď nás naviguj. Jo. Jak jste věděl, že musíte mít vestu? Přetucha? Přetucha? Když začal Meredith před 4 dny tvrdit, že mluvil se svinkou, věděl jsem, že lže. Ač už šel Raduk cokoliv, nebyl to nový pas. Nám taky nevěříte.
Body, vím, že se v tobě skrývá nejeden talent, ale svým chováním za Meredithem přeci jen trochu pokulháváš. Co jsem ti o něm říkal? Cíl nyní 5053 severně, 0204 jižně. Směřuje stále k 315. Příští vlevo. Jak jsou daleko? Tak 5 mil, pane. John Brown v Královně. Vrtulník se zastavil na 5.05 severně, 0204 západně. Ztrácí výšku. Přepínám. Díky, John Browne. Každou změnu hlaste, prosím. Přepínám. Rozumím, královno. Konec. A tady zatoč. No? Malý dárek. Jak dopad, Kauli? Musí to být tady. Cortland House. Místo i pro Concorda. Jeden. Ani škrábnutí. Vystřelil jsem víckrát, 4krát. Když střílíš po Kauli, musíš si být jistý. Byl jsem si jistý, střílel jsem 4krát. Co teď budeme dělat? Můžem se dohodnout, Kauli. Řeknu vám to jméno zrádce. Já ho znám, i jeho nositele. Dělal jsem s ním 20 let. Tak proč jste ho nezatknul? Protože dělal pro nás. Vždycky dělal jen pro nás. To vám nevěřím, Kauli. Nevíte, kdo to je. Ať mluví. Byl, Raduku, byl. Ten muž je mrtev. Teď blafujete, Kauli. Já ne. Stůj! Jak jste to věděl o Meredithovi? Nevěděl. Než mi začal tvrdit, že jste mluvili s mužem, o kterém jsem dobře věděl, že je už 14 dní po smrti. Dokonce jsem mu byl i na pohřbu. Za těch okolností mě nijak nepřekvapilo, že vám nechtěl pomoct. V českém znění dále hráli Bedřich Šetena, Antonín Navrátil, Oldřich Janovský, Jaroslav Kaňkovský, Lucie Svobodová, Roman Skamene a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila Česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.